Kindle. Je to elektronický inkoust, to znamená, nesvítí sami o sobě, nemá to pixely žádné, ale já jsem si ho kupoval v době, když ještě nesvítili. Ty dnešní už mají podsvětlení a podsvětlení u Kindlu je klasická bílá ledka, to znamená vysoký pík, koncentrovaná energie v oblasti, která by mohla způsobovat blue light hazard, to znamená makulární degeneraci, věkem podmíněnou makulární degeneraci, to znamená, ne zítra budete mít makulární degeneraci, ale až za velmi dlouho, třeba až za 20 let, ale protože se o tom bude mluvit stále více, tak výrobci displejů přecházejí ze 450 nanometrů na 460 a ty Kindly bohužel mají pořád 450, ale nedají se vypnout, to je na nich to nejhorší. To znamená, i na Kindly se musí používat červené brýle, protože bez červených brýlí, když nejde vypnout, tak té energie je tam poměrně dost na to, abyste s tím mohli bezpečně svítit těsně před spaním. A máme tady buď to bílý Kindle, nebo tohle je nějaký jiný, možná, že to ani není Kindle, ale protože to jsem byl dvakrát u nějakých lidí na návštěvě a oni to chtěli změřit, ale my bychom potřebovali natočit post, tak kdo má Kindle a chce ho změřit, tak se domluvte s Filipem a přineste to někdy a natočíme na to recenzi a změříme to. A dokonce přišla nějaká zpráva, že ty nejnovější Kindly už by se daly vypnout, nebo že mají teplejší světlo. Tak kdo má ten nejposlednější Kindle, tak ten bychom chtěli do té recenze dát. Takže Kindle nepodsvětlený, ty jsou perfektní, ty, které nesvítí. To znamená, když s nima jdete do tmy, a takhle si uděláte tunílek, podíváte se dovnitř a nebude to svítit. Jinak všechny, co svítí, tak bohužel, nebo máme poslední zprávy, že se nedají vypnout, tak pokud máte někdo vypínací, tak ho přineste, změříme.